V tomhle videu se spolu vyrobíme takovýhle hnízdečka s tulipánkama. Můžete používat buď jako přívěsky, anebo jako dekorace, takhle si je zavěsit někam na větvičku. Tak a tady máme nerezový a teď se spolu vyrobíme měděný. Na to já používám tenhle náš nelakovaný měděný hranatý drát, takže si ho takhle rozděláme, kousek si odmotáme, předpřipravíme si to. A potom si vezmeme do ruky nějaký kulatý předmět nebo válcový. Když to chceme mít kulatý takhle, na tyhle ty kulatá hnízdečka, tak já používám takhle nějakou malinkou flaštičku. Pokud bychom chtěli tyhle oválky, tak takhle dáme dva prsty a omotáme to vlastně kolem těch dvou prstů a vznikne nám vlastně takový vajíčko nebo takový oválek. Tady v tom tutoriálu ale já budu dělat ta kulatá hnízdečka, takže se vemu takhle tu lahvičku daného průměru. A omotávám. Nemůžu vám říct přesně, kolik těch otoček, protože to záleží, jak to chcete mít velký, takže se řiďte úplně svým vlastním citem. Tak, pak si to ustřihneme a jdeme to pomalinku zamotat, aby nám to drželo kolem dokola. Takže si vlastně ten jeden konec vezmeme, otočíme si ho, omotáme si ho. To samé uděláme i s druhým koncem. Vidíte přesně, jak to takhle dělá na videu. A potom si vlastně tady ten jeden konec udělám do spirálky, pokud ji chcete, je to další jako ozdobný prvek. Ale samozřejmě klidně to můžete jenom kolem toho omotat a ustřihnout, takže tam vlastně ta spirálka ozdobná nebude. Druhý konec vlastně ještě takhle kolem té spirálky omotám, uzavřu tím ten kruh a ze zbytku vlastně udělám takovéhle malé očko, které vlastně buď slouží potom, že tam protáhnete nitku a dáte dekoraci, a nebo na zavěšení řetízku. Ten drátek takhle protáhneme mezi těmi drátky, co máme na to hnízdečko. Jo, no, to občas nejde, takže se tam klidně jehlou nebo takhle něčím špičatým uděláte prostor, tam protáhnete, uděláme očko a ten zbytek takhle vlastně otočíte a ukončíte tím ten drátek. Můžete udělat i spirálku, pokud vám zbyde prostor. Jsem se rozhodla to takhle čistě uzavřít, to znamená pouze vytvoříte malinké očko a to velmi vlastně pevně utáhnete kleštičkami. Tak teďka ještě vlastně rovnám to větší očko na zavěšení, protože se mi trošičku zdeformovalo. To můžete vždycky nakonec ještě upravit, jsou to dráty. Tak, takhle máme na porovnání, jak jsou ta kulatá hnízdečka, to vajíčko a teďka už můžeme jít na výplet. Takže si vezmeme do ruky ten pytlík s našimi korálky, s našimi tulipánky a vybereme si vlastně tu barevnou kombinaci, která se nám líbí. Já jsem vlastně, vidíte, do těch vzorových zvolila jednu modrou a jednu takovou červenou kombinaci, tak tady zkusím trošku takový nějaký zemitější tóny, tady jsem zkoušela tenhle fialovej a nakonec jsem se rozhodla takhle pro ten béžovej a do zelena. Takže si je vyndáme a vezmeme si k ruce o něco tenčí drátek, tady to je taky nelakovaná měď. Musí být vlastně o takovém průměru, aby to prošlo dírkou. Tady ty menší tulipánky by měly mít tak velkou dírku, aby tam prošel drát o průměru žádná celá 8 mm. Tak a teďka už vidíte na videu, jak se drát hezky uhlazuju. To už je vlastně taková drátenická samozřejmost. A v půlce si ho vezmu a omotám si ho tam několikrát. A se ptáte, jak dlouhý si máte ustřihnout ten drátek. No to záleží podle toho, kolik máte květů a kolik tam chcete dát lístečku, takže radši delší než menší. Já se vždycky stříhám drátek zhruba na dvakrát dílku svojí paže, což odpovídá nějakým zhruba plus minus 60 až 80 cm. Takže v půlce jsem si ho takhle několikrát omotala a jdeme na tvarování prvního lístečku. Tak, na to, ty lístečky můžete mít vlastně takhle prohnuté, případně trošku špičatější, zahnutý na druhou stranu nebo menší. Tady zase vidíte trošku jiný typ. Tak, uděláme to tak, že si vlastně vytvaráme ten lísteček a tam, kde je špička, takhle si to kleštičkama vlastně ohneme.
vznikne nám oblouček a ten oblouček ještě takhle stiskneme spolu, až nám vznikne taková špička, kterou si vlastně takhle na tu stranu ohnu, kam chci, aby mi ten lísteček, aby na tu stranu byl lísteček ohnutý. Tak. A teďka ten lísteček dole vlastně několikrát zase omotám a tím si to upevním a navlíknu si tam ten svůj tulipánek. Pokud vám to nejde, tak takhle několikrát vlastně jako pokrutíte a snažte se tu dírku protáhnout. Občas tam jsou nějaký zbytky laku nebo barvy. Tak, takhle si tam ten tulipánek natvaruju, kde ho vlastně chci mít. A opět si ho tím drátkem vlastně zafixuju. Já volím to, že ten drátek provlíkám někam do prostředka toho hnízdečka, protože je to celé potom takové jakoby čistší, že tam jsou vidět ty obrysy toho drátu, který nám vlastně tvoří kostru toho hnízdečka. Tak a teďka vidíte, že mi tam ten tulipánek sklouzl dolů, to je úplně normální. Proto si ho takhle dole pod tím květem, takhle trošičku ohneme, vidíte ten drátek a uděláme tam takovej zobáček a díky tomu nám ten květ toho tulipánu vlastně už nebude prokluzovat dolů. Tak a teďka vidíte, že vlastně s tím zbytkem toho drátu dělám to samé. Teď bude video zrychlené a ukážeme si na něm, jak se vlastně dál dělají ostatní kvítka a lístečky. Je to vlastně na vás, jak vy si je tam rozprostřete. Jo, můžou být vlastně hodně na sebe, nebo tam můžou být jenom dva lístečky, nebo třeba jenom jeden květ, záleží všechno na vás. Tak, teďka jste viděli, že už jsem dole i končovala ten drátek. Máte na to vlastně opět dvě možnosti. Jeden je, že stočíte do spirálky, což má zároveň i tu svoji dekorativní vlastnost. A druhý je, ten vlastně budu ukazovat potom taky tady na tom videu, že vlastně ten drát několikrát omotáme kolem vlastní osy nebo kolem toho tlustího drátu a tím vlastně se nám ukončí. Tak, tady vidíte, ještě jsem se tam rozhodla pro jeden lísteček, takový trošičku menší. A teďka už jdeme na to ukončení toho drátu. Takže buď spirálka, anebo takhle, jak to ukazuju, že vlastně ho omotáte kolem toho drátu a pořádně napevno stisknete. Tak, teďka už je taková super práce na konci, že si ty lístečky i ty květy vlastně vytvarujeme a kompozičně dotvoříme tak, aby se nám celý šperk anebo dekorace líbily. Tak. A máme hotovo. Tady máme ještě porovnání s těmi nerezovými a já budu ráda, když se nám pochlubíte se svými výrobky.